Tak co, Vova, kde je ten tvůj Martin? Já nevím, už by tady měl dávno být, furt není. Co to je? Jo, to seš ty. Čau. Já jsem Selek. Čau, čau. Už tady mám být? Čau. Čau. Čau ty lidi, to jsem já, Vova, a dneska se mnou je Martin a teď jdeme na prozkoumovačku. Minule jsme zdrili z těch tunelů, teď máme další lokaci. Co to přesně? Další podzemí. Tak jdeme na to. Jo. Takže lidi, my jsme dneska ve třech, ještě s námi Lukáš. Čau, čau lidi, čau. Podívejte se na to, máme tady nějaký tunel. Kdo jde první? Kámenušky papír. Kámenušky papír, teď. Nedy jsem zabalil. Já jsem poslední. Kámenušky papír, teď. Fak. Hele, máte ještě čelovku, já jsem poprvé s sebou nevzal baterku. Co? Ne? Děkuju. To já. Let's go. Kde to jsme? Já se bojím. Tam byl nějaký zvuk. Tady už není signál. My musíme jít dál. Vůbec nevíme, kam se dostaneme, ale uvidíme. Co kdyby jsme šli tam? Se podívám. Pak se hladí sírou, ale jsem musel zapalovat. Teď začíná být teplo. Kam pojedeme zase? Do nějakého podzimu. Kluci, co to tady máme? To se nějaký bývá. Není to zrovna úplně nádherný. Hej, mně se může objektiv furt. To nejde točit. Je to zamlžené. Je to nějaké zrcadlo? Už to je zrcadlo. Počkejte na mě. Vy jste mě tady nechali úplně. V té tmě. Podívejte se na to. Kde to jsme? Hele, tam je páska. Tak tam musí něco být. Zákaz vstupu. Jdem tam. A něco musí být. Oh shit, teď jsem si na něco šlápnu, hoši. Jo, v pohodě. Jdi první. Nikdo není. No, hoši, já první nejdu. Je tady někdo? Já mám kluče. Já si jdu v klidu hezky za váma. Kdo jde první? Já nevím. Něco udělalo. To jsem neslyšel. To byla ozvěna. To byla ozvěna. Hej, ale to fakt vypadá nějaký podzemní město. To vypadá. Jdeme se podívat ještě tam. My jsme v podzemí úplně a tady je město normálně. Vypadá to jako baráky, ne?
Koukejte lidi. Tamhle nahoře jak... To je úplně zničený. To je naše světlo, nebo není? Když tak mám pepřák vždycky s sebou. Nebo vždycky ne, teď poprvé mám. Cože tam je? Fakt jo. Počkej, bacha. Tak. Ale my ještě nechceme. Já bych šel ještě víc do podzemí. Jako bez p*** jsem teď slyšel kroky. Tamhle, vole. Tamhle prostě v tom. Jo. Tak jdem? Jdeme, jdeme. Tam někdo? Hej! Jak to spadl? Přísám, jsem se toho nedotkl. Jsem se toho fakt nedotkl. Ty jsi byl daleko od toho. Už jsem byl dál. Hej, teď se nedostáváme blíž. Musíme najít jinou cestu. Hele, to je díra. A jo. Let's go. Tak co, už jsme venku konečně nebo ne? Pojď, to už si pohledě ven. My jsme tady už byli, víte. Tady jsme byli. Tady jsme už byli. Ne, já mám pocit, že tady jsme rozhodně, tady tudy jsme přicházeli. Tady jsme byli. Tady tudy jsme přicházeli, určitě. My musíme vyjít nahoru, protože... Jdeme nahoru, tam pocit, že tady ztratit. Další paska. Další zákaz vstupu. Takže jdeme tam? Musíme, že jo? Asi budeme muset stejně. Už tam není. Dobrý, let's go. Cože? Hoši, dělejte. Leste, kurňa. Dělej, on je tam za tebou. Tam něco je. Fakt, tam něco bylo. Oh, ty vole, fuj. Kde to jsme? Počkat, Hoši. Hej, počkej. Co to tam je? Hej, tam něco je. Slyšíš to? Jo, malinko, ale slyším něco. Tam někdo je. Martine, utíkej! Tam někdo je! My jsme byli kupovali si! Vidíme! Jdi! Fuuu, dobrá práce! Yes! Fuh. Dobrý, taky dobrý. Hele, kluci, a jak se dostaneme domů teď? To mi řekni spíš ty? Teď na můj vlak. Počkáme na další. Jo. Lidi, hlavně nikam nelezte tahle, protože je to hodně nebezpečné. Já nevím, kdo tam všechno byl. Odkazy na kluky dajte v popisku, to jsem já, Vova, sledujte můj kanál. Chcete něco říct? Jak se dostaneme domů. A užijte si další video. Dobrá otázka. Tak jo, tak čau.